Jo, to je šroubu. No, ale dobře přístupná aspoň. Ten se jak často má měnit? Vzducháč? Ne, my ho měníme po 30, ale může se měnit i po 60. Ale my ho měníme třeba předčasně. Třeba Petr koukám, že ho má docela pěkný. No, rozevři ho. Krásný. Ten je docela pěkný. Ale nicméně má to vliv na spotřebu potom ten vzduch. Když Petr ho má docela dobrý. Podívej, tady se dostala sůl. Normálně. A ty mám nový, ne? No jasně. Já chci vždycky novej. Ale ono je dobrý kvůli spotřebě, no, že to tahá prostě jak má. Ty vole, je dobrý. Úplně bezvadný, ty vole, tak to asi se nebudu měnit. No ale podívej se, jak vypadá novej, čistý. Vypadá skoro stejně, ty vole. Ne, ne. Jo, je tam rozdíl. Tady. Rozdíl malý, no. A drž to. Já nevím, kdy jsem Kubovi měnil vzduchovej. Já to se taky nepamatuješ, víš? Ty Filtrony, to je dobrá značka. Se hodně používají. Jsem musel udělat díl v nádrži. Vzduchovej, kabinovej. Palivovej tam není potřeba. Ten jsme dávali minulý rok, no. Neměníme po 60, ale zase někdo říká, že klidně díl, no. My to děláme po 60. No, to ještě nemám. Natáčí, radši Jo. Tak se to uděláme triku. Dáme to radši domů. To je dělník. Tohle je dělník. Fabie, ty vole. Jo, já jsem s Fábí byl spokojený naprosto. No, ono je to takový uzoučký, to autíčko. Vevnitř mi nic nechybilo nikdy. Ale už je to starý. Co ti na něm nevyhovuje? V čem je starý? Už rozbitý jako. No, ze spoda už to vezme. Co, hněte? Ale jako já všechny věci měním, takže jo, v pohodě, ale už prostě ne to nevím. Hlavně to nemá sílu vůbec.
tak tři válce, vole, co chceš. Na to předjíždění už to není. To snad nebylo nikdy, ne? Nebo jo? Zapomněli tam dát jeden válec. Já jsem měl... Možná 3 ještě. No. Já jsem měl, jak ten 3 válec, tu 1/2, to hovno to pojede, že jo? To je tohle.